A potřebovali bychom směrovat k takzvané všeobecné umělé inteligenci. Prosím vás, mohu vás ujistit, že žádná taková obecná umělá inteligence jako entita nepřijde. Všeobecná umělá inteligence, že to je strašně těžký. Nic takového neexistuje. Žádný program, který by dělal silnou umělou inteligenci, není. Takže ta silná, taková ta všeobjímající, která může nahradit člověka v tom svém holistickém pohledu, to je něco pro mě jako kolonizace Marsu. Je to možné, vlastně je to možná někdy i pravděpodobné, ale vlastně mého života se to netýká. To je právě problém. Ukazuje se, že jsme nedosáhli žádného velkého pokroku. A je otázkou, jestli vůbec nastane. Jo? To je samozřejmě strašně těžký problém, jo? Protože my ani nevíme, co to vůbec jako inteligence je. Já jsem úplně šokován. Jsem to nevěděl. Ona ta všeobecná umělá inteligence, že ono se v ní v podstatě nic moc nestalo. A ten pokrok tam je velmi maličkatý, protože to je strašně těžký. Přijdou mimozemšťané a nebudou mít vědomí. Že opravdu umělá inteligence je dneska všude okolo nás.